Dobré odpoledne, dámy a pánové. Začíná tradiční program Českého spolku v Košicích, program slova a hudby. České Vánoce 2015. Česká menšina v Košicích jej pořádá nepřetržitě od roku 1994, tedy letos už po 22. Vítáme vás všechny, kdo jste přijali naše pozvání strávit s námi příjemné nedělní odpoledne. Dnešní třetí adventní neděle předznamenává, že Vánoce se kvapem blíží. Doma začneme počítat zbývající dny, abychom všechno včas uklidili, nakoupili, upekli, vyzdobili a nevím co ještě. A šéfa v práci nezajímá, že to nestíháme, a tak to zas budeme dělat na poslední chvíli a s odřenýma ošima. V obchodech bude čím dál víc lidí a skrytý stres z toho všeho se v nás začne potichu hromadit. Chceme vás tedy pozvat. Pojďte si odpočinout, pojďte s námi daleko do krajiny vašeho dětství a mládí, do těch šťastných dob, kdy jste Vánoce uměli naplno a skutečně prožít a kdy jste se na ně těšívali tak, že jste umazávali čárky na zárubní dveří a počítali, kolikrát, že se to ještě vyspíte. Stišme se a poslouchejme. Nechme v nás zaznít ty nejlepší naše struny, ať aspoň pro tuhle dnešní chvíli jsou pro nás Vánoce opravdovými svátky. K Vánocům neodmyslitelně patří vánoční stromek, dárky, sníh, koledy, ale k těm českým taky česká vánoční hudba i české slovo básníka. Co všechno k Vánocům patřilo před 80 lety, na to bude vzpomínat starý pán ústy své dcery Věry. Slavnostní náladu potom navodí stará a krásná hudba Josefa Haydna a jeho adagio ze smyčcového kvartetu F-moll v podání souboru Lenard Quartet. A také verše českého nositele Nobelovy ceny Jaroslava Seiferta, které přednese jako potom mnoho dalších člen Státního divadla v Košicích Petr Cibula. A co by to bylo za český slavnostní program, kdyby v něm nezazněla hudba Antonína Dvořáka, tentokrát 10. z jeho biblických písní v podání sólisty opery Státního divadla v Košicích Mariána Lukáče. V úvodu koncertu jsme si vyslechli vánoční skladbu Mikoly Leontoviče Štědrik, Štědrik v podání Košického smyčcového komorního orchestru Musica Juvenalis, a tento orchestr pod taktovkou svého dirigenta Igora Dohoviče uslyšíme dnes ještě několikrát. A já už jen dodám, abyste si pečlivě odložili své vstupenky, neboť je ještě budete potřebovat. Předložíte je při ochutnávce slíbené kapusnice. Dámy a pánové, zveme vás do země s názvem České Vánoce. Ze vzpomínek starého pána. Mám-li hovořit o Vánocích mého mládí, tak musím začít tím, že určitě bylo tehdy více sněhu. Už na svátek svatého Mikuláše 6. prosince mnohokrát napadl sníh a vydržel až do března, anebo také bylo sichravo až do vánočních svátků. Když napadl sníh, tak se samozřejmě sáňkovalo. V naší obci a v nejbližším okolí, podotýkám, že je to na jižní Moravě mezi Brnem a Jihlavou, není moc kopečků k sánkování, ale uprostřed obce byl malý svah před domem rodiny Machátů, a tak se tam říkalo na Macháťáku. Sáně mnoho dětí nemělo, a když, tak zhotovené domácím vesnickým stolařem nebo kolářem. Na ty moderní sáně nebylo dost peněz. Na nohách jsme většinou měli obuté dřeváky, též vyráběné vesnickými řemeslníky. Druhým takovým místem dětských radovánek byl místní rybník. Jak zamrzl, tak se hlavně klouzalo a sem tam někdo měl brusle na klíček, které se přišroubovaly obyčejně na obuv s pevnou podrážkou. Hrál se i hokej. Hokejky byly vyrobeny z vybraných větví stromů a puk byl ze dřeva. My jsme hrávali hokej většinou bez bruslí. Na Mikuláše se dodržoval zvyk.
Děti si dávali večer za okno talíře a nemohli se dočkat rána, co na nich bude. Většinou našli na talíři jablíčka, perníčky a bonbóny. Ten, kdo zlobil, tak se mu na talíři objevila brambora nebo řepa a uhlí. Na den svatého Mikuláše pak chodil Mikuláš s čertem a andělem po vsi a kdo chtěl, pozval si je do domu, kde jim rodiče dali dárky a Mikuláš je rozdal dětem. Vrcholem zimy jsou a byly vánoční svátky, hlavně Štědrý den. Nejvíce práce měla maminka, která musela vše připravit, upéct a uvařit. Táta měl za úkol připravit vánoční stromeček a 1 nebo 2 vánoční kapry. Nevím, jak to táta dělal, že sehnal stromek, nazdobil ho a to však tak, abychom to my děti neviděli. Jak to dokázal utajit, jsem dlouho nechápal. Ale vždy na Štědrý den po vydatné večeři byl do kuchyně přinesen z pokoje, kam se málo chodilo, stromeček, na kterém byly navěšeny různé ozdoby. Byly to většinou doma vyrobené papírové hvězdy, nechyběly ořechy, jablka a šišky z borovic. Povrch stromku obepínal řetěz, též doma vyrobený. Na stromku se zapalovaly malé ozdobné svíčky, někdy byly i prskavky, které jsme my děti měli obzvlášť rádi. On Štědrý den měl jiný ráz než ostatní dny. Držel se půst, dokončovaly se úklidové práce, dobytek se nakrmil dříve a štědrovečerní večeře byla už o 5. hodině odpolední. Po večeři se dalo na stůl cukroví a přinesl se stromeček. Potom se při rozsvíceném stromku zpívaly koledy a rozdávaly dárky. Na Boží hod, první svátek vánoční, se chodilo na jitřní mši již v 5 hodin ráno a pak ještě v 10 hodin na velkou mši svatou.
Jaroslav Seifert, Vánoční píseň. Rolničky slyším, slyším hlasy, myslím si, kdo to přijel asi. Dlouho už neviděl jsem sáně a proto toužím dychtivě podívat se zas jednou na ně. Pohladit koně po hřívě, však venku nikdo, jenom vrána dopola sněhem zasypána. A slyším hudbu, nechám všeho, jdu přivítati neznámého. Kdo je to? Slyším, někdo troubí, housle se ozvou k tomu vráz i basa, která zpívá z hlouby. Nic, jenom tma a ticho v domě opírají se silou o mě. A v koši u psacího stolu hryže si myška. My dva spolu známe se dávno. Tiše vklouzla tak jednou ke mně. Od těch dob je pokoj stále plný kouzla. Jen prosím, nepláš. Nerozlob tu přítelkyni malých dětí. Umí tak krásně vyprávěti. Vždyť je to ona, myška malá, jež s Kristem Pánem v seně spala a viděla, jak Marie Panna už dlouhou cestou umdlévá a klesá k zemi uplakaná na trochu slámy do chléva. A viděla, jak z nebe rázem andělé slétali se na zem. A teď je u mne. Pode dveřmi tou škvírou chodí ke mně. Věř mi. A od těch dob mi takhle hrají, rolničky slýchám v tento čas. Oknami květy rozkvétají a z nebe slýchám krásný hlas. Ne obyčejný, ale svatý. Když do tmy ráno vyjdu vraty a spěchám sněhem na roráty. Hospodinu píseň novou, neboť jest divné věci učinil. Zvuk vydejte, prospěvujte a žalmy zpívejte. Zvuč może i to, což nevěst, okršlek světa i ti, což na něm bydlí. Řeky rukama plesejte spolu, s nimi i hory prospěvujte. Plesej pole a vše, což na něm, plesej země, zvuč i moře, i což v něm je. Dnešní konzumní, nervózní, hlučná a uspěchaná doba, zaměřená na úspěch za každou cenu, na zevní efekt, nepřeje tichu a ponoření do vlastního srdce. A přece jen v tom tichu je možné slyšet věci podstatné.
Díky Bohu, že ji slyšeli a snad i dále budou slyšet básníci i ti, co mistrně vládnou slovem prózy nebo krásou tónu, lidé, co stále ještě umí dětsky, čistě, žasnout nad krásou, postát nad ní v tichém obdivu a pak prostě vyjádřit svou radost. Stejně, jako to cítili pastýři u jeslí malého dítěte v Betlémě. Tak se teď radujme chvíli spolu s nimi. S básníkem Václavem Renčem, o němž si později ještě budeme povídat trochu víc, i s českou spisovatelkou žijící dodnes na Slovensku Marií Korandovou Majtánovou, jejíž 2 části z knihy Proč pohádky přednese Emma Saloková. Radujme se i se současným hudebním skladatelem, Košičanem Norbertem Bodnárem a jeho kouzelným Sanctus Benedictus ze skladby Malá vianočná omša v podání ženského sboru Českého spolku v Košicích pod taktovkou Olgy Vaninské. Radujme se také s vesničany, co Ježíškovi nesou svoje dary, i se starým českým kantorem Tomášem Norbertem Koutníkem, mistrem české pastorely, a jeho o něco mladším kolegou Karlem Kejklíčkem. A také s těmi obyčejnými pastýři u jeslí, co se těšili z příchodu slíbeného a pro roky dávno předpovídaného vykupitele. Václav Renč. Vstávají ze sna pastýři. Vstávají ze sna pastýři a diví se a žasnou. A bez váhání zamíří, kde vidí hvězdu jasnou. Nad holým chlévem z kamení, co hledí dolů k městu, hoří to boží znamení a osvětluje cestu. Svolává k chlévu ze všech stran i anděle, i lidi. A kdo má srdce do kořán, každý to světlo vidí.
Marie Korandová Majtánová, proč dudák při dudání potupává nohou. Zvěst o narození vykupitele se roznesla po celém světě. Jak by se vyhnula Chodsku? To víte, že se chodováci také chtěli Ježíškovi poklonit. Hned chystali vozy a koně, sváteční oblečení a také dárky novorozeňátku. Máslo, tvároch, sýry, chléb, buchty, merhované koláče, jablíčka, ořechy, kus plátna, beránčí kůži na kožíšek, peřinku, ohnivě červenou čepičku s líčkama, vyšívaný povian. Švec přes noc ušil botičky, truhlář sloukl kolíbku a už běželi k vozům a nasedali. Biče práskli, koníčci se rozběhli. A jelo se jim veselou, jak by ne. Selská muzika vyhrávala, děvčata zpívala, chlapci výskali, všichni se radovali. Před jesličkami padli všichni na kolena. Děťátko se usmívá, natahuje ručičky. Smíme mu zahrát? Zeptal se dudák panny Marie. Houdek vytáhl skřipky, pískač klarinet, dudák zmáčkl puklíka. Pane, to byla muzika. Všichni zůstali s otevřenou pusou. Veselá melodie za chvilku vklouzla do nohou a teď jste to měli vidět. Rozběhla se tancovačka jako doma na mlatě. S Ježíškem to zrovna hrálo. Smál se, tleskal ručičkama, nožičkama mrskal do taktu. Tanečníků přibývalo, místa bylo míň a míň. Hudebníci se stlačili do kouta, pro dudáka zbylo místečko zrovna pod volským zadkem. Nevadí, myslí si, jen ať pěkně tancují. Zláčí puklíka, vyhrává z vesela, ale co pak vůl rozumí hudební kráse? Zdvihl ocas a zrovna v nejlepším plesk. Dudákovi na vyblízkaný střevíc. Dudák skoro vypadl z taktu. Taková věc na střevíci. Kdyby si je Ježíšek předvolal, ta hamba. Honem přemýšlel, jak se neřádu zbavit. Klebl trošku nohou, kousek se zvezl na zem. Dobré je to, myslí si dudáček. Hraje a podupává, dupe o 106. Proč pak tolik dupeš? Ptá se svatý Josef. Dudák nic. Co bude o takové věci povídat? Svatý Josef se zamračil. Když dupeš, tak dupej, kdykoliv budeš hrát. No, pohrozila svému bručounovi panenka Maria. Proč pak by si dudáček nezadupal, tak pěkně, z lehoučka do taktu? Proteklo už od té doby tolik vody v Zubřině, že by jí moře nepobralo. A vidíte, chodští dudáci při dudání podupávají pořád.
Marie Korandová Majtánová, proč straka staví hnízdo od Štědrého dne. Císař Augustus nařídil, aby byl zapsán celý svět, každý člověk podle místa, kde se narodil. Mezi lidmi nastalo veliké putování. Také nazarecký tesař Josef se vydal se snoubenkou Marií do města Betléma. V Betlémě bylo tolik lidstva, že hospody, přístřežky a ubytovny praskaly ve švech. Pro chudobné poutníky nezbylo místa. Šli tedy za město, pomaloučku, protože Maria cítila, že se jí brzy narodí děťátko. Ztratce slídilce neujde žádné hnutí. Jak pak by si nevšimla unavené dvojice, která zašla do chléva a zavřela za sebou vrátka. Co pak tam asi dělají? Dumá straka a zvědavost jí nedá pokoje. Drápek se zaťal do spuchřelého dřeva. Korálek očka nakoukl štěrbinou. I pro pána krále narodil se Ježíšek. Zavinutý v plenkách leží v jeslích, vůl a oslíček ho zahřívají svým dechem. Jako střela slétla straka k jesličkám, uklání se, natřásá se a vítá děťátko na svět. Nejprvnější ze všech. Kde pak, pastuškové, než ti povstávali, než dojedli sladkou kaši z hrnka? Když se straka s novorozeňátkem dost potěšila, vytáhla spod Ježíška slámku z jeslí, že si jí dá do hnízda na památku. Od těch dob klade straka první proutek budoucího hnízda vždycky už na Štědrý den ze všech ptáků nejdříve.
Letošní rok uplynulo významné jubileum, 250 let od narození a 200 let od úmrtí Jakuba Jana Ryby, autora české vánoční mše. Kdo by ji neznal, tu mši, která je tak široce oblíbená a všeobecně známá. Její text je český, to bylo důležité už v Rybově době. Tehdy začínalo národní obrození a lidem, včetně samotných zpěváků, byl český text blízký a srozumitelný. I přes svoji prostotu má mše velký duchovní náboj a doslova každého chytne za srdce. Dostala se do celého světa. Hrají ji třeba v Austrálii i na Novém Zélandu. Slova této mše tvoří Rybův vlastní text a proto také vytváří s hudbou tak harmonický celek. Jakub Jan Ryba za necelých 50 let svého života napsal 1500 skladeb. Rybova česká mše vánoční, tato nejznámější ze 200 Rybových vánočních mší, vznikla tak, jako o 58 let pozdější babička Boženy Němcové, i proto, aby tvůrce aspoň chvílemi zapomněl na bědnost své existence. A skutečně z ní do jeho hudby nepronikl ani stín. Čím si máme vysvětlit, že Rybova mše, ať se opakuje každým rokem, nás ještě neomrzela? Proč i jiného skladby nás tak potěší na duši? Dá se asi říci, že pro svou poctivost a jednoduchou krásu, která oslovuje, co je v nás nejlepšího. V roce 1854 založili v Rožmitále nový hřbitov, na nějž pak slavnostně přenesli ostatky už bezmála 40letí mrtvého Regenschoryho Jakuba Jana Ryby. Z téhož roku je také kamenný kříž postavený na místě jeho sebevraždy a nesoucí nápis Modlete se za mne. Měli bychom to udělat a měli bychom modlitbičku věnovat i jiným starým českým kantorům, které život nezkoušel o mnoho míň než Rybu. Například bakovskému Jiřímu Ignáci Linkovi nebo Tomáši Norbertu Koutníkovi, jejichž pastorely se líbezností a českostí Rybovým vánočním skladbám vyrovnají. Z Rybových skladeb dnes uslyšíme dvě. Píseň z růže zkvetla lilie a u kolébavku Spí, spí neviniátko. Zpívá Alžběta Smolinková za doprovodu Zuzany Žegleňové a ženský sbor Českého spolku. Różne
času vánočnímu patřilo hlavně dříve také koledování. Kdysi velmi častý zvyk se dnes dodržuje už jen velice málo. V některých oblastech, zvlášť na Moravě, ho uskutečňují jako folklorní tradici s kroji a starobylými texty. Koleduje se na Štěpána, tedy v druhý svátek vánoční, a koleduje se také na Tři krále. Ještě v 19. století byla svatoštěpánská koleda v našich zemích velkou společenskou událostí. Ve městech i na vesnicích se od dní svatého Štěpána chodily rodiny navštěvovat, vyměňovat si dárky a přát si mnoho úspěchů a zdaru. Koledníci chodili s malými skřínkovými jesličkami nebo s velkou hvězdou ze zlatého či žlutého papíru a zpívali známou štěpánskou koledu. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve čbáně? Nesu koledu, upad jsem s ní na ledu. Psi se na mě zběhli, koledu mi snědli. A na Tři krále zase. My Tři králi, my jdeme k vám. Štěstí, zdraví přejeme vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Vánoce, koleda a děti. To patřilo a patří i dnes spolu. A tak jim teď dejme slovo. Za všechny děti v Českém spolku to poví Nínka Drutarovská a zaspívají dvojčata Bianka a Dianka Santoviákovi. Hvězdička. Hvězdička stříbrná dopadla na zem a všechno kolem nás mění se rázem. Jedlička stříbrná jehličím zavoní, v zavřeném pokoji zvoneček zazvoní. Hvězdička stříbrná na okno zaťuká, jaká má tajemství pro holku, pro kluka? Hvězdička stříbrná nám zase po roce přináší stromeček, přináší Vánoce. Na nebesích hvězdička vychází, na nebesích hvězdička vychází, že se nám narodil Syn Boží. Narodil se ve veliké chudobě, neměl než 2 anjelíčky při sobě. Ty andělé překrásně zpívali, to malé děťátko vítali. Spíš-li hospodáři, čili nespíš, také-li nám koledy udělíš, panenka Maria ukázala, aby se koleda dávala. Udělte nám vaší štědrý koledy, však vám zas Pán Bůh nadělí. Dudlaj,
Štědrý den je za dveřmi. Koledy zpívající o zrození Ježíška nás už nyní doprovázejí na každém kroku. Téma narození dítěte Ježíše zpracovalo mnoho hudebních skladatelů. Je to oblíbený námět také pro filmaře a o malířích ani nemluvě. Možná méně známi jsou básníci, kteří o dávných událostech v Betlemě napsali své verše. Přitom jedna z nejkrásnějších básní je z pera českého básníka Václava Renče. Popelka Nazarecká vznikla ve vězení v Leopoldově, kam byl Renč na začátku 50. let ve vykonstruovaném procesu s katolickou inteligencí odsouzen na 25 let. Vězni ale tehdy neměli k dispozici papír a tužku, a tak si pasáže básně uchovávali v paměti spoluvězni, jak vysvětluje autorův syn Ivan Renč. Víc než nějaké fyzické utrpení ho týralo, že ty verše, které se mu hrnuly do hlavy, nemohl zaznamenat. Je fakt, že se ty etapy učili spoluvězni a když přišli ven, tak to honem napsali. Jenomže to bylo všechno velice nepřesné, jak se posléze ukázalo. Takže nějaké korektury tam tatínek po návratu přece jen udělal. Navzdory všem zákazům se ale přece jen jednou Renč k papíru a tužce dostal a celý text napsal. Ovšem nezůstal nepotrestán. Spoluvězeň, který tam dělal zedníka, to zazdil v nemocničním vězenském zařízení tak, aby to bylo zachované. Jenže ten člověk za nějaké výhody, které pak dostal, to na tátu práskl. Takže tatínek za to dostal rok samotky. On si to otrpěl, tenhle text, i fyzicky velice tvrdě. Tolik ve stručnosti dramatický příběh Václava Renče a jeho básně Popelka Nazarecká, která krásnými slovy vypráví o tom, co budeme za pár dní slavit. A až do konce dnešního koncertu nám o tom bude vyprávět také krásná česká i světová hudba, Pietro Mascagni a jeho Ave Maria z opery Selská kavalerie v podání Alžběty Smolinkové. František Xaver Brixy a jeho skladba Quem vidistis pastores, koho uviděli pastýři, v interpretaci Mariána Lukáče za doprovodu Igora Dohoviče a Kamily Rudíkové. Dále to bude Andrew Lloyd Webber a jeho Pie Jezu v podání Alžbety Smolinkové a Barbory Sobkové za klavírního doprovodu Zuzany Žegleňové. A protože vás chceme nechat nerušeně poslouchat, ještě vám teď povíme, že na závěr zazní druhá česká vánoční mše skladatele první poloviny 20. století, varhaníka na ostravských Mariánských horách Eduarda Marhuly, kterou pod taktovkou Igora Dohoviče uvede ženský sbor Českého spolku v Košicích a orchestr Musica Juvenalis. Václav Renč, Popelka Nazarecká. Kráčelo jaro Nazaretem. Učilo ptáky zpívat dětem a v srdci jich probouzelo žal. Proč? Proč je smutno v Nazaretě? Proč je tak smutno v celém světě, že mor i v kvítí horškne dál? Též v Tesařově domku chudém stýská si panna nad osudem, jejž vysloužil si bědný lid. Vší silou duše své i těla, ta dívka pokorná by chtěla na králi spásu vymodlit. A hle, v tom přední znenadání se jako tichý plamen sklání zářivý jinoch neznámý. Kdo je ten krásný? Anděl Páně, na prsou kříží bílé dlaně. Co dívce nyní oznámí? Buď zdráva, boží lásky plná. Domem se jako světlá vlna rozlije neslýchaný hlas. Pán s tebou, květe liliový. A jinoch tajemnými slovy zvěstuje panně boží vzkaz. Dechnutím krále Hospodina, květ liliový počne syna. A staniš se tak ještě dnes. Ač král, duch boží, svatá panno, vyčkává na tvé neči ano. Svobodně vol a odpověz.
Mží zimní nocí hvězdné jíní, Panna spí. Josef před jeskyní hlídá a chladu necítí. Spíš smutkem srdce usedá mu, že místo jemných rouch jen slámu pod pannou mohl prostříti. Však hle, v tom ojninou bání blesk bílý šlehl z nenadání a stanul právě blízko skal. Toť hvězda, jasná, stříbro skvoucí. Josef až srdce slyší tlouci. Co se to děje? Nebo spal? Ne, vždyť slyší. Ano, zpěvy. Zlato a stříbro harf. I neví. To proudí hudba? Odkud? Kam? A vidí, celé nebe plane, v záplavě jasu nevídané. Či snad i tohle, že je klam? Vyskočí, vběhne do jeskyně, hle, Panna bdí a v jejím klíně buď chvála Pánu v nebesích. Tam ryze svítí záře bílá. Zář ze záře to vystoupila. I poklekl a ruce zdvih. Zde jest král z krále, dítko z Panny, jež vyhojí ty temné rány, zející vnitru národů. A usoužená lidská stáda vyvede z moci zlého hada a mír jim dá i svobodu.
Marhulova druhá česká mše vánoční tvoří jeden celek. Prosíme proto ctěné publikum, aby mezi její jednotlivé části nevstupovali potleskem.
Tak co vám teď, naši milí, povšíte kráse vinšovat? Co stěžklo v nás pod horou dnů i nocí, nadzvedni ramenem své moci. Co poraněno vlastním pádem, nenechej dále ležet ladem a duše smutkem rozpukané zaceluj příchodem svým, Pane. Co ztratili jsme v čase zlém, kéž v tobě zase naleznem. Ať srdce skřehlá beznadějí se v blízkosti tvé rozehřejí, co v střepi rozbil zlostný svár, obnovuj smírem v pevný tvar a kroky naše posiluj na cestách příštích dnů. roce 2015 je u konce. Než vás pozveme na malé společenské posezení v předsálí, povíme vám ještě, kdo pro vás České Vánoce připravil. Byli to ženský sbor Českého spolku v Košicích se sbormistryní Olgou Van. 2. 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
Komorní smyčcový orchestr Musica Juvenalis s dirigentem Igorem Dohovičem. Sólisté Alžběta Smolinková, Barbora Sobková, Marián Lukáč, František Biroš, doprovodné nástroje Zuzana Žegleňová, klavír a varhany, Igor Dohovič housle, Kamila Rudíková violončelo, Lenart kvartet, Barbora Lenartová a Robert Lenart housle, Peter Olejár viola, Zuzana Ďurčeková violončelo, recitátoři Peter Cibula, Emma Saloková, a Věra Meďašová, dále Ninka Drutarovská, Bianka a Dianka Santoviákovi, scénář a réžie Věra Meďašová, a Dagmar Takáčová, pořadem vás provázeli Katka Hrabánková, a Kristián Tomčo, kteří vám přejí klidné a požehnané Vánoce a šťastný rok 2016.